Dnešní první bonus Ando teda, motýlkové, vaječníkový motýlkové. Jazz. Máme nic krát dva, super. Nic krát tři, to platí ne, už asi. Trojté nic, no tak, kvadro nic do kapsice, super. Jaj. Jaj. Pětkrát nula, kámo, jo, to je výborný. To je dobrý, už máme nějakou víru. Super. 30 korun krát 6. Jako násobek hezký, no, ale... Nežádná jít paráda, kámo. Je tam byla větší výhra, jako násobek hezký, že jo, krát 6, ale... Takhle moc nic. Tak druhý motýlí bonusák, pojď do nás. Nějaký výhry nejdřív. Pan výhry, ty kráso. A je 5 korun. Vidíš, ale dva. Dva v jednom se vyplatí. Jo. Dobrý. Máme aspoň 65. Dobrý. Už máme víc jak předtím. Pomocné teda. nevadí. Nevadí, nevadí. Wow, 25 korun, ty kráso. OK. Tá, pojď, vej, co bude. Pick me. Ty kráso, pick me. Zelená. Kurde, úplně nejmíň, ne? A běž do Pikachu a ty motýle jeden. Jalovák. A dobrý, no, aspoň jsem to znásobil hezky, když už nic. Takže zase de facto to samé, ty kráso. Teď 360, první jsme měli 3 kila, potom jsme měli 325 bonus, teďka máme 360 bonus. Jdem na to. Pojďte, a pořádně, ať se mi tady, ať tím prasknou kraslice z toho, pojď. Co jsem vzal předtím, zelený, tak. Vezmu. Kámo, zlatý ne, tam bude hodně zlata. Zas nejmíň, jo. Och jaj. A tady to bylo dobrý předtím, tak teď vemu tohle. Dobrý, násobek jsem trefil. Zase nejhorší částka a nejlepší násobek. Ale máme tady jakoby na bonus největší číslo, no zatím. 450 peněz. To je ono. 20x bonus grant. Kámo, dobrý, hej. Počkej, přijde tam něco. Hej, srdíčko nám zmizelo. Co? What? Kámo, střela? Co ti je? Neumíry, ne, asi už nemáme moc srdíček. Ahoj. Ahoj. A dobré, ty krásy, tak 84x epický win na tomto automatovi. Hodně fajn. A pojď se ukázat, vincoško. Docent asi nebude nadšenej. No, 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 ty krásy, skoro celý plátno, podívej. Pojď 5 kilčovou. Aspoň tu, no, 10, dobrý. Tak 25 aspoň. 25? Yes, yes. Aspoň 25 tam je, no. Skoro 5 bábka, super. A ještě něco? No, většinou toho moc není, no, v tom bonusu, že? Kolikrát je jenom jedna otočka výherní. Aspoň 10, yes. Tak ještě pojď. Vincošky.
Jej. No dobré, 700 dohromady, celkově bonus, paráda. Ta boď, se ukázat tý mástře jeden. Bude 100% mástrovina. No ještě když máme ten vel celkově daleko. Tak to bylo hodně ústý tohle. Se mi moc líbilo. Taky fajn. Aspoň něco. Dobrý. Ty krásy, cože? Kolik to dalo? Co? Já myslím, že to bylo jak 300, jej. OK. Tak fajn, kámo, pojď ještě něco. Tref to domové. Škoda. No tak fajn, jako máme tady 120x. Co ti je na to, že to padlo úplně na hned? To je Merkur, výběr, FS. Super, děkuji ti, dobrá výlko. Mám to už ložené. Alča musí ostříhat, no. To víš, že jo. Hezký, kámo. 30 pindourů. Že to je 30? Nice. Tak pojď 30 robotích. Já jsem teda zvědavý. Co z toho vznikne. Celý plátno pojď dotočit. Ještě do třetího. Špatný. 56. Jak jsem to přišel, prosím tě. Plátno dotoč. Tak. Ale no tak, 30. Normální robota. Jaj, to jdeme dolů s těma výhrama postupně. Má nám to nedání těch 375, ne, ten bonus. Kde se otočí ke 150 korun, ne? To už tam 40 bylo. Robůtku. Ty krása, kdyby tě Ivan viděl, ten by ti dal ty robote. No a pojď do třetího. Pít to tam. Oj. 80. No nejlepší výhra, jo, zatím 80, ne? Jaj. Odvodí. To tě aspoň to plátno je, ček. No. No. Ještě dvě. Aj. Ale dobrý, už jsme na šesti. Už jsme na šesti, takže jsme to aspoň zvládli. Když to je zase šílenost. Máme 24 otoček za sebou a nemáme tady ani 20x prostě. What the fuck? Kámo. To je strašný. To je fakt strašný, hej. Pojď ty roboty fialové dotočit. Pěkný. Aspoň. A dobrý, no aspoň něco ještě. 5 kilo, ty krása, tady 25x jsme dostali z bonusu. Na 30 otoček. Ty krása, to je hrůzostrašná.